Ahoj, tady Radženíše, vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radženíše Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladěni jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závoj natka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závoj natka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo, to znamená závoj natka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závoj natka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každej vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť jsi nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zlé a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu, hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí, on si klidně onemocní. Jo? Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No, a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A velmi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc, že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, který už nevědí kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, které by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu, nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on... zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékaři, kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Milé váhy, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady zamíchám karty a mrkneme se na to. No. Mám dojem, že aspoň trošku jiný karty začínají padat. Chvilku jsem měl dojem, že už je snad ani nejde zamíchat ty karty. Um.
tady je vidět nějaké delší čekání na správný okamžik oznámit, že se rozcházíte, rozvádíte. A zdá se, že ten okamžik právě teď přichází. Vy byste s tím rádi počkali ještě chvíli, ale už je to neudržitelný. Už je to neudržitelný. Přitom nějaký čas jste zůstávali dost jako rezervovaný, odtažitý. Plánovali jste si, jak se přesunete, přestěhujete. Dělali jste si určité naděje. To východisko tam pořád jako bylo. Bylo. A teď se má jakoby udít ten rozchod. A najednou je zajímavý, jak to východisko, které tam bylo, je najednou nepodstatný. Vám se ukazuje, že si představujete vlastně pro život teď trošku něco jiného, ale ten hlavní motiv k tomu jako vystartovat do nového života byl naháčkovaný na sexualitu, jakože skrze sexualitu se osvobodím, skrze sexuální vztah se osvobodím, skrze své vlastní touhy sexuální se osvobodím, ale vlastně to bylo jako přivolávání životní energie, abych měl na to udělat nějakou změnu, přestěhovat se, změnit práci, udělat nějaký konkrétní kroky, abych zároveň měl energii být rezervovaný. K tomu všemu jsem potřeboval sexuální představy, sexuální energii, kterou jsem prostě potřeboval jako rozbrnkávat jako na harfě takový. A vlastně díky tomu pobrnkávání na tu harfu se vlastně stalo to, že se ta situace stává neudržitelnou. Že to vlastně spěje k jednomu bodu, a to je rozchod dvou partnerů. Rozchod dvou stran, zaměstnavatele, zaměstnance, manžele, manželky, přítele, přítelkyně. Doplňte si ty varianty sami. A je to, že je to volný pád. Já tady toho rytíře kalichu vnímám jako, že padá časoprostorem. Úplně jsem v procesu padání. A zakončuje se tady nějaké formální držení vztahu. Tadyhle doslova máte kartu pro smlouvu, pro listinu, takže jako skutečně manželství nebo obchodní stav, a to končí. Je to velmi náhlé vlastně, i tak je to vlastně náhlé. Náhlé ve smyslu jako, že sice jsem měl ty divoký fantazie, ale takhle divoký jsem si to vlastně ani nepředstavoval. Na druhou stranu zaplať pánbu za ty vize, protože ty vize mě drží jako při životě. Oni mě vlastně teď tahnou do té neznámé budoucnosti. Jsou to všechny představy, které já mám o tom, co budu dělat. Bylo by fajn uctít minulost, uctít to, co bylo, ale je vidět, že to není teď na místě. Že potřebujete i energii určitýho vzteku, vzdoru, ublížení k tomu, abyste udělali další kroky. A teď nějaký uctívání té minulosti a klanění se a promíjení si a odpouštění si. To by vás obíralo o tu energii, pak by vám chyběl tah na branku. Vy byste neměli tu energii na to překonat tu krizi. A ten čas na to uctít ty věci teprve přijde někdy v budoucnu. Třeba za 4 roky. Až. O 4 roky třeba budete budovat nový život. Budete budovat novou verzi sama sebe. A to bude vyžadovat hodně. Hodně úsilí. A vám tam budou potom ty věci postupně přicházet jako k odpuštění a k uctění. Jako jo, ale jako tak rychle zase. Jako nejste svatý, že jo? Já taky nejsem svatý. Jo. Tady ještě mi chodí říct, je tady zakončení kariéry nějaké krasobruslařky. I možná krasojestkyně. Možná vlastně i jo, krasojestkyně. To jsou ty krasojestkyně na koních, ne? Říká se jim tak. Zkrátka něco, co má společného s krásou pohybu. Krasojestkyně, krasobruslení, možná i baletky, baletáci, něco tady taky končí. Jo? I v tomhle tom směru mi přijde, tam, kde jsme omezeni věkem,
to tady se taky teď zakončuje, jo, že tak jste mysleli, že ta kariéra přeci jenom se víc rozjede za vašeho života, za vašich jako, za vašeho aktivního kraso života, že se jako víc rozjede a nerozjela třeba a teď se to jako zakončí a teď ty 4 roky se budete odpouštět, že jste se vůbec tou cestou vydávali a budete tam prolevat ty slzy velké, jakože oh, já chudinka, a jsme u toho hořekování. Oh, já chudinka, já jsem si myslela, že dosáhnu aspoň nějakého úspěchu a byla jsem jenom druhořadá baletka, a až dojdete k tomu, že vlastně to bylo hezký. A uctíte si to, uctíte si tu památku a řeknete si, jo, to bylo hezký období životní. Jo, byly tam ambice, jo, byly potřeba k tomu, abych prostě pokračovala dál. Vys ta sexuální energie. Ale život mění, jo, jenom člověk vlastně míní. A nakonec v tom nejste sami, jo, tady karta ukazuje, že mnoho lidí před vámi už touhle tou cestou, kterou jdete, prošlo, takže i to vědomí, že v tom nejste tak úplně sami, to tu hraje taky roli. No. Někdo se tě dotkne a ty vyjekneš. Si teď trošku říkal, jako, jestli nemáte pocit, že si z vás tady dělám srandičky a že s váma nesoucítím. No tak není. Já jsem taky prožil spoustu věcí, nebojte. Sundej si to brnění a ukaž svou zranitelnost. No jo, tak ukažte, že vás mrzí. Jo, že zakončujete něco. Jako prolévejte slzy. Ukažte, že jste nazlobený. Spíš to ukažte ty slzy. Zranitelnost je dobrá, umožní být druhým lidem laskavější. Křič, pokud je ti zle, ale dělej to někde v ústraní. Nebo to do ústraní. Neubližuj ostatním. Jo, to tady cítím, že když jsem hovořil o tom neodpuštění, jo, že to může trvat ty 4 roky, tak samozřejmě tam můžou probíhat ty vlny toho vzteku, jo, může se to odčišťovat, ale není to o tom, že byste to tomu druhému měli sdělovat. Nechte to probíhat někde v tom ústraní. Poplakejte se, vykřičte se, vybijte to ze sebe, ale nevnášejte to jako, že to neoživujte. Jo? Neoživujte to tím, že byste tomu druhému něco vyčítali z očí do očí. Tím byste se dostali do nekonečného řetězce. Tady potom ta porada by mohla být v tom duchu jako té terapie, co by pomohlo té zlomené duši, jo. Že jsou určité věci, které by se daly doporučit. Možná bych tady zrovna doporučil návrat tvého srdce, jo, což je ten online seminář, který jsem vyrobil. To je na takovýhle energie dobrý, ale jsou i jiný samozřejmě cesty. Takže tak, přátelé. No, říká se sundej si to brnění. To se tady hodí, když v prostředku máme toho rytíře, a i když je to rytíř kalichů, tak i ten má nějaký brnění, tak ho sundejme, otevřeme to srdce, ať nezadržujeme v tom srdci ty jedy a ty bolesti a nechme to prostě proudit. A my se uvidíme příště.